Takže zdravím všechny, mé jméno je Redvič u mého dalšího videa a tentokrát to bude velmi prokleté Left 4 Dead 2. Stal jsem si tady pár různých módů, jak můžete vidět. Bude to velmi prokleté, tak se rovnou vrhneme do toho. Už jsme se objevili ve hře, můžeme se rovnou to vrhnout. Hrajeme za ko. Za Rochelle, neboli Jill z Left 4 Dead, teda Resident Evil 3. No, můžete vidět, že tyhle modely jsou velmi zajímavé. Jsme si nějakou zbraní. Si heal a jdeme do toho. A vidíme tady padající muže. Doufám, že někde slyšet přes to střílení, ale asi by mělo. Jdeme dál. Sebrat. Ne, vezmeme tady pokeball. Jdeme dál. Musíme najít nějaké schody. Jdeme projít rychle tutma. A je, Peter Griffin. Ne. Pryč. Pepsi Cola, kurva! Výborně. Defibrilátor. Máme se to rozstřílet. A je tady turma. A jdem dolů. No, se můžu vyhýlovat. Mě zajímavé. Ale ne, furt. No, že se odejíš. Telefon. To mi zajímá. Jo, to je adrenalin. Kdo se jeval zůž? No, pojďte. Nice. První část Dead Center hotová. A že jsem zpátky lidi, nečekaně to spadlo, když tu mám asi 120 modů. Takže jdem pokračovat dál, vezmeme tady Hyper Beast brokovnici, velmi, velice nice, jdeme dál. Myslím, že to spadne znova, ale tak nevadí. Pokračujeme dál v naší skvělou kampaní Dead Center, která myslím, že není tak dlouhá. Tak. Uděláme taky speedrun malý. Dál. Co jsme nám tady? Sekeru. God of War.
Někteří... No, třeba tady Donkey Kong, to jsem chtěl říct. Někteří speciální infekty jsou velmi zajímaví. Ne, zase Pepsi Cola. Ale ne, ale ne. Nahoru vylez. Co to je? A? Bezbolka Harley Quinn. Okay. Mám tu totiž modely na všechny zbraně a modely infektovaných. A player model samozřejmě. To bude jasné, že to bude možná trochu padat. Taky jsou i nějaké speciální zvuky. Třeba jako když tady, ano, tady tohle je třeba Scar. A je to nějaká M-ka. Tady tak nějaká M-ka z Modern Warfare a tady je nějaká velmi podivná X-M-ka. Tak si ho vezmem. Tam si náboje. Jdeme dál. Jdeme tady. Jako bych tady slyšel zvětšku někde. Má Pepsi Cola. Pepsi Cola. A tady je Vička. Vička je nějaká divná paní. A, tak asi ne. Já jsem mrtvá, můžete mě zvednout, díky. Reloading. Thanks. This is not how it's gonna end. Tak se vyhýlujem zase. No. Pokračujeme dál. Dáme si adrenalin. O, ty vole. Peter Griffin, výborné. Jdeme dál. Tady je Peter. Vůbec nic nevidím. Nevadí, jdeme dál. Vůbec nic nevidím. To jsme se asi jdem, jo? Jdeme nahoru, nahoru. To je rychlost, jdeme. A Donkey Kong. Molotov. Tak, to jsem netrefil. To jsem velice netrefil. Jdeme to proběhnout. Máme ještě jeden molotov. Ok, jdeme. Jdeme dál. Jdeme tady pro... pro kolu, jsem dovnitř. Tak, tady můžete vidět další různé zbraně, jako je Gizzard Donut M16, nebo tady Striker, což je přetexturovaný spas, nebo tady tahle zajímavá zbraň z Call of Duty, což je Hunting Rifle, nebo jak se to jmenuje. To můžeme vidět Beretu, která je automatická odstřelovačka, ale já se vezmu tady Kalach. Mám bych se dohýlovat. Vezmeme si tady pipe bombu, tady tohle. Jo, tady jsou další brokovnice. Jo, tady ještě je bys. To není špatné, ale jsem tak lepší zadám laserovního. Jdeme pokračovat dál. To má taky své samostatné zvuky. To je nějaký kalech s tom míčem. Jdeme znova. Tak, protože můžeme jít dál. Musíme přinést typečkový kolo, aby nás pustil dál, tak jdeme na to. So let me get this straight. We get you your shit and you'll help us get to the mall, right? Akorát, když ho právě teď otevřu, tak začne alarm. Takže a to si vezmu. Kousek nůžek z Kill la Kill. Jdeme pro kolu. I got freak show soft drinks. Let's head back. Ale ne. Are those guys fireproof? Jdeme, jdeme. Hodím tam tu kolu. Chtěl bych potkat tanka, ten má velmi vtipný manér. Hodím to tam? Ne.
Dej to sem. Ne. Dej to sem. Nice. Špatně. Ne. Tak jdeme dál. Jdeme do obchodu. Mám Peter. Myslím Petra Griffina někde. Peter Griffin, ano. Rychle se. Můžu to zavřít zase, ale takhle. Ne. Jdeme rychle. Kouči, pojď. Kouč jako fanboy, jdeme. Doufám, že to zase nespadne, co jsem to dokončil. A, vidíme, že to nečekaně spadlo, doufám, že to nespadne teď. Dobré, jdem se taky vyhýlovat. No, počkej se hraje. Se trochu buglo? No, jo. Já jsem to jen 16. Jo, tu dva. Jdeme do obchodu. Pokud se neměli jim tady se někde... Měli lít ty benziny do toho auta, ale nevím se tady, nebo to je až to poslední. Jdem dál. Pokud mám malý. Asi tam. Jo, ale ne, to je Luigi. Vědě Luigi. Granátomet. Nice, dobrý granátomet. Ty vole, to je dobré, to je dobré. To se mi líbí. Ne, to má asi ne. A my to máme jít. To má a myslím, že tady. Ale ne, zase pepsikola. Dolu, dolu, dolu. Sraná pepsikola. To neviděl, že to tak neskočil. Jo, tady. Over this door. Sorry, Peter Griffin. Everybody, grab a weapon. Tam tady skara. Reloading. Z nějakého důvodu. Jo, tady. Tady je zase někde výčka. Zkusíme. Search these rooms. Might be something we can do. Nice.
Ty vole, to je Donkey Kong. Ne. Reloading. Careful. I got pills. Okay. We need to turn off this alarm. No. Luigi, no, no, to ne, ty vole. Musím se dostat do třetího patra. Já nemám moc životu. Z nějakého důvodu jdou jenom po mně. No, to je tank. To jsem chtěl vidět. Ne. Se rychle vyhilovat, aby jsme prošli dál. Nice. Výborně. Furik. Ještě charger. Tak, jdeme dál, asi jsem už našel cestu. Petra Griffina tam si nevšim. Turma, dobré, už jsem myslel, že jsem zpátky. Jste do nic, jste do nic. Bodně jsme zpátky. Nespadlo to a... Butterflies Counter-Strike. Je velmi zajímavé, že tohle někdo udělal. Super to mi pěkně, ale za granatomet mi to nestojí. To je velmi dobrý. Si dál. Teď to je, myslím, doplním to benzínu do auta, aby jsme mohli utéct. Jo, dobrá, no. Okay. So the evac station's abandoned and we're at the center of a zombie-filled building. On the right side, we're all probably gonna die. Tak, jdem dolů. Cena's not gonna save us. Any ideas? Já jsem se mohl dohýlovat. Tak se rychle tady dohýlovat. No rychle jdeme. Peter Griffin to je to někde. Nice, Peter Griffin je mrtvý.
Berem to rychle. To tam rychle už natáčilo. Možná tyhle? Jo, tyhle budou blíž. To jsou 4 hned blízko, to vezmu tyhle. No, zatím to nebyl nějaký speciální infected, to je vám. Já už jen čekám toho tanka, až přijde. Tak to neskočím. I owe you one. Tebe jo. No, a tam se jako. No, půjdeme na zkratku. Tak. A Elize mrtvý. To není dobré. Myslím, že je tu tank. To není dobré. Tady mě nezachrání. Sestřete ho. Sestřete ho. Kde jsou? No. Kouč je mrtvý. Ještě na světě se praskala. Jdeme pro kouče. A? Tady. Tady je tank. Spadla to jen jednou, to jsem rád, že spadla jen jednou. Ale jsi bohužel umřel. No, díky, že jste sledovali tohle video, díky, že jste sledovali tenhle prokletý Left 4 Dead, tohle je všechno. Možná se uvidíme někdy u dalšího videa. A čauky!